Tak, pan Odvárka je tady, to nás těší, dobrý večer. Tak prosím vás, znáte asi to pořekadlo, jak se říká, že má ženská proříznutou pusu, tak vám dneska ukážu, co to je opravdu proříznutá pusa, to jste možná ještě neviděli. All right, for lunch today. Si dala Subway sandwich. I always go with turkey and cheese. No. Classic. Can't go wrong. I'm loving it. Okay, I just want like a regular cheeseburger, which now I'm looking at like it's kind of sad. You shove me in your mouth. Okay, let's do it. Tady se vysvětluje. Ona to má odmala vrozený. A když takhle odevře pusu, tak je to vidět. Já jsem celou... All right, here we go. Just on the Já celou dobu, co jsem se na to díval, jsem se radoval, že s ní nežiju. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.